poslední metry. Čekaj, bratle, fázo denní. Dino? Fázo denní. Víš to? Otherside. Nevím, Otherside. Dobré. Zora je vás. A to. Čekaj, jo, jo. Dobrá, jdu tu. Jdu tam. Čekaj, Danny. Grass. Já jsem vám dal pesně. No se pak fajn pozdru se. You can never go back, I gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Take it on. Okay, we should go. Danny. Izběh maratony, izběh tazí pesen z tebe.